Ahoj všichni, já jsem Petr Cívka z Offroad Electric a v tomto dni vám vysvětlím, jak tenhle trak bude přesně dán dohromady. Bylo hodně otázek o tom, ale já jsem to nemohl udělat, protože prostě tady byly další komponenty jako rám, motor, převodovka, další věci v cestě. Dneska to perfektně uvidíme a doufám, že vám bude jasné, jak jsem to tehdy myslel. Nejdřív si vlastně řekneme něco o tom, co tady máme před sebou. Toto je Tatra 815, je to 6x6, je to provedení agro, které nemá vzadu odpružení listovými pery, ale vždycky dvojicí vzduchových vaků na každé polonávravě. Předek je odpružen klasickými torzními tyčemi, to znamená v podstatě perování přední polonávravě zajišťováno kroucením této tyče. Na rozdíl od konkurence, Tatra nemá hlavní žebřinový rám, ale centrální nosnou rouru. V té rouře jsou diferenciály, osy a hlavní výhodou té roury je, že se vůbec nekroutí. Jak bude vypadat náš trak? Nebude to 6x6, ale bude 4x4. Ale ta zadní náprava bude také řízená. Toto je sestupná převodovka. Buď se nám podaří zmodifikovat pro naše účely, anebo budeme muset vyrobit něco podobného, zhruba v podobné velikosti. Z každé strany k ní připojíme jeden elektrický motor. Teď si představme, že tady odšroubujeme tuto přírubu, uděláme tady mezeru a vložíme tu sestupnou převodovku sem s těmi dvěma elektrickými motory. A to samé uděláme pro zadní řízenou nápravu. To znamená, tady tu přírobu odšroubujeme, roztáhneme, vložíme tu převodovku a jeden elektrický motor z každé strany. A protože naše dvě převodovky nebudou spojeny žádnými osami, můžeme si dělat s tou rourou, co chceme. A protože chceme zvýšit světlou výšku, tak ji povedeme nějak takto. Půjde nahoru, někde zde a pak zase půjde dolů do této výšky. Tím pádem se nám podaří zvýšit světovou výšku pod břichem vozidla zhruba na 80-90 cm. A nyní k odpružení. Tyto dvě torzní tyče používat nebudeme. Místo toho budeme mít vzduchové odpružení. Takže si představme, že vezmeme tento jeden vzduchový vak, který má únosnost do 3 tun, ale existují i do 4, a umístíme ho do tohoto prostoru na vyrobené držáky. Mimochodem, ty držáky si myslím, že můžeme použít a upravit tyto příčinky z Tatry. Ty vzduchové vaky budou automaticky štelovatelné. To znamená, když půjdeme na stranu do svahu, tak ty horní se vypustí a ty spodní se napustí. To znamená, to auto se trošku vyrovná. Veškeré komponenty toho odpružení bude možné přišroubovat jak na polonápravu, tak na tyto příčníky. To znamená, nebude třeba jakékoliv svařování. Jak převedu kroutící moment z těch dvou elektrických motorů a tu převodovku na tu nápravu? Jedna z možností je, že použiju klasický diferenciál z Tatry. Na konci toho diferenciálu přes řídel dám první ozubené kolo. No a přes to ozubené kolo potom přidám druhé ozubené a třetí a na to motor. Ty motory budou fungovat v podstatě na jednu sadu ozubených soukolí. Problém je v tom, že je to celkově dlouhé, asi zhruba takhle, a já bych chtěl mít tu světlou výšku co nejblíž těm kolům, abych tady tím prostorem nedrhnul v terénu. Takže další možnost je to udělat jinak, a to tím způsobem, že každá ta náprava má řídel pro jedno kolo a rouru kolem té řídele pro druhé kolo. A já můžu udělat to, že na každou z těch vývodů jakoby dát ozubené kolo a potom tedy bych měl dvě sady
tří ozubených kol a každý motor by poháněl v podstatě tu jednu stranu, každý motor by v podstatě poháněl jedno kolo. Celá ta náprava bude v podstatě samostatný celek, kompletní samostatný celek. Budou tam komponenty odpružení se všemi držáky, budou tam komponenty řízení a také tam bude tato převodovka, která bude v tomto místě. Takže já budu mít tyto dva kompletní celky, jeden pro předek, jeden pro zadek a třetí celek bude pouze spojovací roura, kterou já si můžu určit, jak bude dlouhá. Jak je vidět, pro moji stavbu já potřebuju dvě přední nápravy, dvoje řízení a dvě přídavné převodovky. Ale kdybych se rozhodl dělat auto, které bude mít řízené jenom přední nápravu, potřeboval bych jednu Tatru. Pro můj účel já potřebuju dvě. Co se týká financí, je to děláno, aby to bylo extrémně levné. Tato už si na sebe vydělala. Prodal jsem motor, převodovku a dvě dobré pneumatiky. A to, co tady vidíte, už je teď pro mě zdarma. Myslím si, že tohle auto bude naprosto unikátní. Já kombinuju terénní vlastnosti tadováckého podvozku s moderními technologiemi elektrického pohonu. Ty motory z Nissanu Leaf mají 80 kW a 280 Nm a jsou předimenzovaný. Někteří lidé z nich dostanou až 300 kW z jednoho motoru. Tohle auto bude maximálně výjimečné. Takže to bude pro dnešek všechno, zůstaňte s námi pro příští epizodu, protože budeme rozebírat časy. Jestli chcete víc, staňte se patronem, můžete si je objednat tričko a nezapomeňte dát like, sdílet a odebírat. To je všechno pro dnešek, děkuji za pozornost, uvidíme se příště.